Olomouc, CSI, tříhvězdové CSI a hlavní rozhodčí přichází Radovan Šalek. Hezký den. Hezký den. První soutěž za námi, jak to vnímá sbor a ty? Sbor to vnímá dobře, já to vnímám ještě lépe. Tak jak jsme zvykem, Olaf Peterson, ten první den si vždycky testuje ty koně, jezdce, areál, jak to bude fungovat a podle toho se bude chovat v dalších dnech. Myslím si, že vždycky s tím prvním zvoncem opadne taková ta nervozita organizátora, no a myslím si, že zatím so far so good, takže držte palce. Jaké byly porodní problémy po dlouhé době vráceného CSI do České republiky nebo světového poháru do České republiky? Nebyly porodní problémy, protože lidé, kteří to organizují, nebo určitá část lidí mají obrovské zkušenosti s pořádáním závodu a neměl jsem, nebo neviděl jsem a nesetkal jsem se s žádnými porodními problémy. Takže máme dospělé dítě, které naopak teďka dostane třeba občanku. Výborně, doufejme, že ano. Nicméně, počasí zatím přeje, jaká je předpověď? Předpověď je, že dneska je čtvrtek, zítra pátek, pak máme sobotu a neděli. A potom přijde pondělí a další týden. To nezaručuju. To je všude stejné. Každopádně díky za rozhovor. Díky.